Počasí se vylepšilo a já dostal chuť na čerstvý jahody. Takže jsem vyrazil na módní přehlídku značky Lída, která se konala v Praze na Smíchově, v industriálním prostoru zvaném Meat Factory. Tak tady to je Meat Factory, prostor, který objevili nebo udržujou nebo zavedli David Černý s Alicí Nelis a s Davidem Kollerem. Koná se to tady, protože Lída každý rok se snaží jako spojit ten koncept celý přehlídky s nějakým prostorem, který je neobvyklej a trošku industriální a prostě je to prostor, kde by se přehlídka nečekala. Tak proto jsme dneska tady letos Meat Factory. V názvu té přehlídky figuruje i jméno Kaplický. Co to znamená? To znamená, že pan architekt Jan Kaplický se spojil s holkama, s Lucí Trnkovou a s Lucí Kutálkovou, aby realizovali jeho návrhy. On je samozřejmě architekt, ale jeho žena, mladá, nová, krásná, ho inspirovala vlastně k vytvoření svatebních šatů. Takže se rozhodl, že se s holkama spojí na tuhle jednu sezónu a navrhne prostě několik kusů oblečení. Dělá Lída modu, která se dá i normálně nosit, nebo to je taková ta moda, která se nedá moc nosit? Lída právě dělá modu, kterou šíleně milují modelky, který neradi chodějí nudně a konformně oblečený. Protože Lída dělá módu, kterou může vlastně nosit člověk v širokém věkovém rozmezí. A je to pohodlná a zároveň originální móda, takže to je úplně skvělý spojení. A všem se to tak líbilo, že se modelky děkovaly dvakrát.